Dnešní webinář projektu systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů vysíláme z Prahy, z centrály Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně z našeho televizního studia. A vítám Jana Mourka, dobrý den, dobré odpoledne. A vy působíte na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, konkrétně na katedře učitelství a didaktiky biologie. Kromě přípravy právě učitelů přírodopisu a biologie se věnujete také zajímavé oblasti a konkrétně ekologii a systematice půdních roztočů pancířníků. My jsme se u jednoho webináře projektu SIPO už potkali. Já si pamatuju, že to bylo loni v květnu v období pandemie a už jsme se, myslím, všichni těšili ven společně se studenty a žáky. Vy jste tehdy nabídl několik zajímavých námětů, jak pracovat i zkoumat v terénu. Určitě právě i ten webinář je dohledatelný na našem YouTube kanálu anebo v online škole SIPO. Dneska, jak všichni vidí, vysíláme z televizního studia, ale důležité tam jsou ty mikroskopy. Vy pro nás máte připravených opět spoustu námětů a to pro práci nejen v terénu, ale právě i v laboratoři. Zeptám se, co tady dnes uvidíme, jak podpoříme naše pedagogy v tom, aby vedli badatelsky orientovanou výuku anebo projektovou výuku. Na co se dnes podíváme v těch mikroskopech? Ještě jednou dobrý večer nebo dobré odpoledne. Dneska se budeme zabývat půdními organismy. Když to řeknu stručně, tak když si v lese sednete na jehličí, tak prostě máte pod sebou úžasný svět, plný breberek a my se do něj dneska podíváme. Podíváme se do lesní hrabanky, podíváme se do kompostu a podíváme se do toho, co žije v mechu. A ukážeme si, že vlastně pohled do tohohle světa se dá zprostředkovat strašně jednoduše. A je to ideální téma na podzim, tak si možná uděláme takovou zálohu před prázdninama a po prázdninách se na to můžete k tomu můžete vrátit, kdy během října začne opadávat listí a půda začne znova žít, začne být vlhká a bude to pěkný safari a já věřím, že to bude pěkný i dneska. Pane doktore, uvidíme i pancířníky vaše oblíbené. Uvidíme pancířníků, doufám, spousta. A kdo se stihl podívat na ty filmy, které teda jsme nedopatřením poslali až včera, ale kdo to stihl, tak už je viděl a uvidí je dneska i naživo. Já jsem se chtěla zeptat právě na ty filmy, které to jsou a pro budoucí sledující, pro budoucí účastníky webinářů, jak je možné se k ním dostat? Přibližte nám zajímavé filmařské kousky. Jsou to dva filmy právě věnovaný životu v půdě. Natočili je moji vlastně kamarádi, docent Ladislav Miko, inženýr Ivan Stříteský. A v podstatě jsou to filmy, které mají teda popularizovat život v půdě. Ten první se jmenuje Geoderma, živý plášť Matky Země. A ten je o tom, jak půda funguje, co v ní žije. A jsou tam představeni ty samotní aktéři. Ten druhý film se jmenuje Nech půdu žít. A je na trošku vážnější téma, o tom, jak vlastně dneska svou činností půdu devastujeme, ničíme, přicházíme o ní, ale zároveň jsou tam vlastně velice hezky ukázané cesty, jak z toho ven. Takže ten film má taky výchovný potenciál a zase v něm hrajou roli půdní breberky, půdní zvěřátka, půdní organismy. Filmy jsou dostupné volně na YouTube. Jinak jsou to filmy, které vlastně sklidily několik cen na nejrůznějších festivalech ekologicky zaměřených filmů. Dokonce byly přeloženy do angličtiny, vysílala je párkrát Česká televize. Takže vlastně řada z vás je možná zná, ale já bych chtěl představit takovou možnost, jak je představit ve výuce a věřím, že se vám budou líbit. Ostatně těch možností, námětů a inspirace bude dneska dosti, a to i v rámci provizorní laboratoře z televizního studia Národního pedagogického institutu České republiky a nebo prostřednictvím filmů, které jste zmiňoval. Vy máte připravené i další podklady, ty budou umístěné
na našem serveru nebo k dispozici ke stažení. Pro teď již poprosím o nasdílení prezentace, předávám slovo, držím palce, ať se vše vydaří. A krásný podvečer, téměř letní. Mějte se hezky, moc děkuju, na viděnou. Moc děkuji za přivítání. Tak já vás všechny ještě jednou vítám. Děkuji těm, kdo stihli se podívat na filmy, vyplnili kvízy. Pokud se to nestihli, tak máte možnost kdykoliv potom. A ty kvízy jsou vlastně k tomu, aby vlastně je to jedna z možností, jak vlastně ty filmy zapojit do výuky. A já teda ještě krátce představím, jsou to tadyhle ty dva filmy, každý z nich má asi půl hodiny nebo kolem 25 minut a jsou volně dostupné na YouTube, v té prezentaci máte odkazy. A jsou to za mě filmy, ke kterým mám jednak vztah, protože jsem se na tom prvním podílel na natáčení a jednak protože velice opravdu jednoduše předávají spoustu informací o tom, co v půdě žije, jakou to tam má roli a co se v půdě děje, jak půda vzniká. A pro mě teda vlastně ta půda ve výuce byla vždycky poměrně těžko uchopitelná. Většinou se prezentovala po té pedologické stránce učení se půdních typů a podobně. A bylo to téma spíš do zeměpisu a do geologie. Tady ten pohled je opravdu biologický a představuje tu půdu jako velice pestrý a živý svět, který je dobře dostupný pro naše bádání. Já bych poprosil o krátkou ukázku z toho filmu jako takovou první motivaci. Kdo jste filmy viděl, tak to pro vás bude opakování a my se od toho odrazíme. Na první pohled je nehybná a stále stejná, ale zdání klame. Vznikala tisíce a tisíce let a neustále se vyvíjí. Pohledem pod povrch celkem snadno poznáme, že půda vznikala přeměnami horniny v podloží, dlouhodobým působením vody, střídáním teplot a dalšími vlivy prostředí. Jediné slovo – půda. A kolik různých forem, barev a konzistencí či vůní označuje. Tato pestrost ukazuje různorodost prostředí a podmínek, ve kterých půda vznikala. A přece, místní podmínky či podnebí sami o sobě půdu nevytvoří. Pojďme se podívat pod její povrch a společně rozluštit, co z ní dělá naši živitelku. Věřili byste, že pode mnou, přímo pod mýma nohama, je více organismů, než je všech lidí na této planetě? Miliardy jedinců, statisíce druhů, nejrůznějších tvarů a velikostí. Tyto organismy žijí v prostůrkách mezi půdními částicemi. Mnoho dalších, ještě menších organismů žije v půdní vodě, která půdní částice potahuje jako jemný film nebo některé prostory vyplňuje. Je jich tolik a tak blízko nás a přece téměř nikdo je ještě pořádně neviděl. Zásadním činitelem, který půdu spolu vytváří, je život. Půda jeho plná, na povrchu těsně pod ním, ale i v hloubce. Půda vlastně je sama složitým živým orgánem naší planety. Pro rostliny je půda zdrojem živin, oporou a substrátem. Bez ní by nemohly růst, bez ohledu na to, zda mluvíme o lese, louce nebo o kulturách, které pěstujeme na polích. Nejúchvatnější půdní funkce, kterou si bez její živé složky nelze představit, souvisí s tím, jak umí půda naložit s odumřelými těly všech organismů, s mrtvou biomasou. Následující část bude trošku didaktická. Já bych vlastně chtěl představit jeden takový přístup, který možná znáte,
nebo jeho prvky používáte, a to je vlastně převrácená metoda převrácené třídy nebo převrácené výuky. Je to metodika, která je vyvinutá hlavně pro vysokoškolskou výuku, ale já vám ukážu, že řada z těch prvků se dá použít i třeba na střední nebo na základní škole. Zvlášť, když máme vlastně film, který je poměrně atraktivní, žákům se dá poslat dopředu a oni se na ně podívají a my se pak místo toho, aby jsme teda trávili čas ve výuce tím, že se společně díváme na video a všichni mlčí, tak se o tom můžeme povídat. Tady ten obrázek ukazuje, to je vlastně obrázek z jednoho článku, na který budete mít odkaz z článku, který vyšel v časopise Vesmír, tak je to tradiční použití výuky, kdy prezentujeme vlastně to první seznámení s látkou společně ve třídě. Jako učitelé vyprávíme, povídáme si o pojmech, učíme se látku a zkoušíme si nějaké jednodušší příklady. No a potom ale dostat to do hlavy, tak musí ty žáci sami. Často potom následuje domácí úkol, příprava na písemku a podobně, kdy zvlášť té vysokoškolské výuce prostě si s tím student často musí poradit sám. A alternativní koncept je ten vlastně být žákům k dispozici spíš v té druhé fázi, to znamená na začátku jim nějakou látku dáme tak, aby se s ní poprali, aby si třeba pustili video, pustili si film, přečetli si nějaký kratší článek samostatně a následně to s nima rozebereme ve výuce, bavíme se o tom, řešíme problémy nebo na to navážeme nějakou projektovou výukou. Pokud byste se chtěli něco o té metodě dozvědět blíž, tak doporučuji tady článek od Zdeňka Huráka z časopisu Vesmír z loňského roku, kde vlastně prezentuje svoje zkušenosti. Tak já jenom ještě zopakuju vlastně, jak ten koncept výuky probíhá. Prostě žáci si něco nastudujou sami. My je musíme prostě přesvědčit, aby to udělali. Docela dobrá metoda je pustit nebo rozeslat jim vlastně kvíz, kde si vyzkoušíme, jestli to pochopili. Já na to rád využívám Google formuláře a touhletou cestou jsme to zkoušeli i společně, tak ještě jednou moc díky všem, kdo se zapojili. No a následuje teda už vlastně vlastní výuka. Já, když se studenty vlastně nebo i na nějakých prezenčních seminářích se zabývám životem v půdě, tak prostě to, že si účastníci nebo studenti pustí ten film dopředu, pochopí z něj maximum informací, tak já vlastně můžu potom rovnou do akce. Nemusím vysvětlovat nějak dlouze teorii. Pustíme se do skupinové práce, kde třeba nějaké informace zopakujeme. To, co jeden student třeba nepochopil, tak si můžou vysvětlit navzájem a můžeme už následovat třeba nějakou pěknou laborkou nebo si založit třeba nějaký dlouhodobější pokus. Já bych, aby ten seminář byl trošku taky interaktivní, tak jsem tady pro vás připravil vlastně asi tři mentimetry. Tak, vidíme tady grafík odpovědí, takže celých 26 lidí už vyplnila kvíz a viděla film, což je super. A část lidí ten film viděla, nestihla, nebo se prostě na to chystá. Věřím, že vás ten film inspiruje potom ke spoustě vlastních třeba nápadů aktivit. Já se přesunu do druhé části toho mentimetru, pořád je to stejný odkaz a teď mám pro vás, čili pořád zůstáváme v tom samém mentimetru a teď vás poprosím, abyste mi napsali, která informace z toho filmu vás nejvíc překvapila.
odpovídají ty z vás, který prostě film viděli. Takže už nám tady naskakujou, chvilku se zamyslete. Tak, děkuju, už další neposílejte, já si to dovolím okomentovat. Takže vzniká, no klidně. Tak, poprosím, když tak už pomalu dokončujte. Tak, čtu tady komentáře, co mě zaujaly, že půda požírá sama sebe ve chvíli, kdy do půdy přestaneme dodávat organickou hmotu, tak bakterie začnou trávit humus a půda nám degraduje. Množství živočichů v půdě, roupice, prostě skupiny organismů, který jste třeba nikdy neviděli. A mě to teda těší, že jste si všimli vlastně spousty detailů. Každopádně většina těch komentářů směřuje k tomu, že v té půdě je opravdu překvapivá diverzita. A my ji můžeme ve výuce využít, můžeme předvést tu pestrost, která tady je. Moc děkuju za odpovědi a posuneme se kousek dál. Já když jsem přemýšlel, jak ještě nějakým způsobem ukotvit ty informace bez toho, aby jsme si psali do sešitu nebo znova prezentovali informace, jak mě napadlo udělat vlastně skupinovou práci, kdy v jedné tabulce dostanou účastníci nebo studenti, žáci, vlastně hlavní aktéry z filmu Geoderma, ať už jsou to živočichové nebo prostě další složky, které tam jsou. A v druhé tabulce jsou procesy, které ty jednotlivé složky nebo organismy zajišťují. A rozdáme nůžky, rozdáme papíry a prostě zadáme studentům nebo účastníci. Tady jsou to konkrétně účastníci jednoho kurzu, učitelé, možná se tam někteří z vás poznáváte. Tak prostě nechat na základě informací, které ve filmu zazněly, vytvořit schéma toho, jak půda funguje. Jestli jste si všimli, tak v té tabulce jsou vynechaná prázdná místa, kam si můžou žáci doplnit svoje další postřehy. Dá se to upravit, vy tuhle tu tabulku dostanete ve Wordu, takže pokud to pro vaši věkovou skupinu žáků bude třeba, budou tam pojmy, které jsou moc složitý nebo podobně, tak si to můžete jakkoliv přizpůsobit. A teď už nám probíhá vrstevnické učení, zároveň studenti tvoří něco společně, tvoří společný výstup. Takže vlastně máme kurz, kdy všechnu teorii za nás řekli producenti filmu, a žáci pracují, my je můžeme obcházet, můžeme jim třeba pomoct s něčím, co si nejsou jistí. A vzniká nám tady pěkné schéma, které si potom skupiny navzájem odprezentují. Kurz probíhal v listopadu loňského roku, kde ještě byly povinné roušky. Tak já jsem si pro vás připravil takovou sérii malých projektů, který můžete použít ve výuce, a než se do toho pustíme, tak si pustíme ještě další ukázku z filmu, od které se odrazíme. A v té půdě budeme postupovat vlastně od těch největších organismů po ty nejmenší. Začneme žížalami a stínkami a podobně a skončíme, věřím, že u želvušek a nakonec i u lískových bakterií. Tak prosím o video. Houby a bakterie rozkládají organickou hmotu tak, že na ní nasednou a začnou růst. Rychlost rozkladu proto závisí na velikosti povrchu, který je k dispozici. Když si teď představíme, že tahle kostka másla představuje mrtvou organickou hmotu a tyto bonbonky, vlákna hub a bakterie, ty postupně nasedají a porůstají povrch dostupný na organické hmotě. Začíná rozklad a když tuto kostku nyní rozřízneme na několik menších částí,
povrch se zvětší a rozklad může probíhat rychleji. Právě to dělají stovky drobných živočichů v půdě. Ukrajují drobné úlomky organické hmoty svými kusadly či chelicerami a svojí činností ji rozmělňují na menší kousíčky se stále větším povrchem, který mohou obsadit bakterie nebo houby. To se odehrává nejen na povrchu půdy, ale i v hloubce. Organická hmota se tam dostává zejména díky činnosti žížal. Umí si razit dlouhé chodby a opadlé listí nejen konzumují, ale také zatahují z povrchu do svých chodbiček a tím promíchávají s půdou, kde bakterie a houby listí rychleji rozloží. Jejich schopnosti a význam pro půdu obdivoval již Charles Darwin. Jsou to opravdoví půdní inženýři. Zastavím u toho Charlese Darwina. Charles Darwin byl žížalami úplně fascinován a tohle to je pohled do jeho hudební pracovny. On dokonce žížalám i hrál na klavír, protože zjistil, nebo vrtalo mu hlavou, jak to, že vlastně rybáři angličtí vlastně vyhánějí žížaly pomocí zvuku. Tam možná tu metodu znáte, prostě oni to dělali tak, že si vzali dva kolíky, když vyrazili na žížaly, zatloukli je mezi nima, natáhli, napnuli jako hodně našponovaný provázek a drhli o to nějakým smyčcem nebo něčím a ono to vyluzovalo zvuk a prostě žížaly vylejzají ven. Je to reakce na vibrace, která je u těch žížal docela známá. Tuhletu metodu zároveň využívá řada jejich predátorů, například krtek nebo různí bahňáci, že prostě způsobují vibrace a žížaly vylézají z půdy ven. A nakonec se přišlo na to, že to je reakce žížal na hrozící zaplavení. Ve chvíli, kdy začne intenzivně pršet, tak hrozí, že se půda zaplaví vodou, nateče do žížalých chodbiček a v té vodě poměrně rychle bakterie vyčerpají kyslík a u těch žížal hrozí, že se utopí. Takže nastávají situace, které dobře znáte po dešti, kdy chodíte po chodníku a prostě překračujete žížaly. Tak je to reakce prostě na tu vibraci nebo chvějení dopadajících kapek. Zároveň ty žížaly to nejsou schopné moc dobře odlišit od jiných otřesů, takže třeba kolem silnic jsou žížaly neustále vyrušované. Projíždějící auta vlastně ty žížaly neustále vyhánějí z půdy ven. Ale já bych se chtěl věnovat něčemu jinému, než je to hraní na klavír a jiné části Darwinových výzkumů. A sice vlastně známá historka praví, že Darwinův strýc přivedl Darwina na zahradu a vyprávil mu o tom, že tam kdysi před 20 lety navezl nějaký štěrk a on prostě během 20 let úplně zmizel, úplně byl převrstvený půdou. A žížaly byly jedni z možných pachatelů, už toho strýce to napadlo, měl teorii, že prostě ty žížaly podhrabávají kameny a ty kameny zapadají do hloubky, ale ono je to trošku jinak. Prostě žížala se neustále prožírá půdou, do půdy zatahuje listy, jak tady na tom obrázku vidíme. To jsou skutečně Darwinovy originální obrázky. Ta žížala je schopná vlastně ten list chytit za řapík, stočí ho do jakéhosi kornoutu, zatáhne ho do hloubky půdy a tam už na něm pracují bakterie a ve vlhku vlastně jí tento listí přetráví. Zároveň potom trus žížalí, jak asi dobře víte, nebo jste si všimli třeba na podzim na trávnicích, tak ten trus žížalí umísťují na povrch půdy. No a pokud to takhle dělají
desítky let, tak jsou schopni opravdu vytvořit velice, velice hlubokou vrstvu půdy. Tady na tom snímku vidíme půdní profil černozemě, což jsou půdy typické pro stepní podmínky. U nás vznikaly hlavně během dob ledových. A to jsou půdy, které mají velice hluboký humusový horizont, který je černý a sahá někdy do hloubek skoro třeba metru nebo i více. Jsou to teda jedny z nejúrodnějších půd a navazuje prakticky rovnou na matečnou horninu nebo matečný substrát, což bývá většinou spraš. No a tohle celý je vlastně výsledek dlouholeté činnosti žížal v kombinaci s travinami. Traviny vytváří hustý porost, půda prorůstá hustými svazčitými kořeny a zároveň produkují velké množství stařiny, které potom ty žížaly zatahují do půdy. Když se podíváte na tu levou část obrázku, tak vidíte tady takové hnědé skvrny v tom horizontu, půdním horizontu C, což je ta spraš. A tohle jsou vlastně nory zemních hlodavců, které jsou zaplněné tou jemnozemí, která do nich vlastně postupně napadá. A ta činnost promíchání, vlastně promíchávání půdy u těch žížal je dobře známá. Možná jste už nějaké jednoduché pokusy ve škole na to dělali. Já to zkusím posunout trochu dál. Je k tomu dispozici ještě docela pěkný film, který natočil kolega Petr Juračka. My si ho dnes nebudeme pouštět, ale je to vlastně ze série Petrova divočina, kterou vysílala tuším Nova. Je taky volně dostupná na YouTube a jeden díl je zaměřený na to, kam mizí listí, kde je ta činnost žížal vlastně velice, velice pěkně ukázána. A já jsem na to připravil jednoduchý projektík pro studenty. Je to z doby distanční výuky, kdy jsme vlastně nemohli jsme prezenčně pitvat žíželu. Tak jsem teda přešel na něco, co se žížal aspoň trochu týká, to je jejich činnost. Takže studenti dostali sérii projektů, vy dostanete jejich textíky taky v těch materiálech, můžete je využít nebo si případně upravit. Tady ten projekt vlastně ukazuje, jak žížaly zatahují listy do půdy. Vy si vám vlastně stačí několik druhů opadaného listí a akvárium nebo nějaká větší třeba plastová nádoba, kam si to listí umístíte. A vidíte, že tady to běželo už docela rychle, kdy nahoře máme snímek původní a dole je, co se stalo za 3 dny. Vidíte, že už tam vlastně 10 velkých žížel rousnic vlastně bylo schopno část toho listí zatáhat do půdy. Já jenom se ještě vrátím na ten předchozí snímek. Po zkušenostech doporučuji na tyhle ty pokusy se nesnažit sbírat žížaly na zahradě nebo v kompostu. Chce to opravdu ty velké rousnice, které nejlépe koupíte v rybářských potřebách a musíte chtít opravdu rousnice, aby to byly ty pořádný mackové, které skutečně teda zatahujou to listí do půdy. Tak a tady na tom, tak koukám, jestli běhá, mám chvilinku zpoždění. Takže tady vidíte, že už poměrně selektivně ty žížaly jsou schopní rozpoznat listí, které jim chutná, které ne. Tak, jo. Trošku hůř reaguje ta myš. Tady je vidět jeden detail stočený tady v tom prostředku. Koukám, že tady myška trošku hůř reaguje, ale snad vidíte kurzor. Tady je vlastně zbalený list, který si ta žížela postupně zatahuje do půdy. Jo, tady vidíme stejný pohled z boku. Takže to jsme chytili žíželu příčinu. Já pro vás mám další mentimetr. Zkuste si, teď poprosím kolegu, aby poslal odkaz do
chatu a chviličku, jenom já budu muset to aktivovat, aby to fungovalo. Takže ještě vám to asi nepoběží. Chviličku vyčkejte. Tak, už nám to nabíhá. Tak, máte tady v Mentimetru nabídku druhou listu a zkuste si sestavit žebříček od nejchutnějšího po nejméně chutný. Jak si typujete a můžete využít svoje zkušenosti, prostě co vám na zahradě nejdřív mizí, kde je největší vrstva listí, kde je naopak nejnižší. Tak a už nám to tady krásně nabíhá, ještě nevidíte výsledky. Tak, výborně, už to tam máme. Takže vidím, že vede lípa srdčitá, to jste se asi trefili opravdu do té nejoblíbenější, jedna z nejoblíbenějších potrav. Opravdu, pokud se projdete někde lesem, kde jsou lípy nebo javory, tak tyhle ty listy většinou mizí docela rychle. Jak to správné řešení vám říkat nebudu. Zkuste si to s žákama na podzim, až vám opadne listí. A doporučuji, než se do toho pustíte, do tohle projektíku, tak prostě nechat těm žákům si stanovit hypotézy, co to je prostě základní zásada jakékoliv badatelské výuky, když vlastně dělám žáky pokus, tak je nechat si dopředu typnout, jak to asi dopadne, tu hypotézu si zapsat a je také dobré si zapsat, proč, nebo vést o tom diskuzi, proč si myslí, že ten výsledek bude takový, jaký je. Tak pojďme zpátky do prezentace. Tak, tady vidíme účastníky kurzu v akci a tenhle ten pokus, jeho vyhodnocení chce nechat aspoň tak týden, možná ještě lépe 14 dní a případně pokud si žáci ten pokus založí doma, tak jim dejte za úkol, aby se třeba jednou za den, za dva dny podívali a zapsali si, které listy jim mizí. Protože hrozí, že žížaly budou tak aktivní, že zmizí nakonec všechno. Další projektík se týká žížalých exkrementů. Tam už je potřeba žáky vyrazit ven nebo vyslat je aspoň na školní pozemek. Zase je na to ideální podzim, kdy už tráva neroste tak rychle a žížalince jsou, je vlhko a žížalince jsou vlastně na trávníku dobře vidět. A projekt spočívá v tom, že si vlastně žáci vyznačí metr čtvereční, na něm vyzbírají a spočítají všechny žížalince a za týden se na to místo vrátí a zjistí, kolik toho přibylo. Tenhle projekt vlastně směřuje k té činnosti žížal, k tomu míčení půdy, vynášení jemnozemně na povrch a skutečně i k tomu, že ty žížaly jsou schopné zahrabat, pokud máte třeba nějakou dlažbu, chodníček, který je usazený přímo v zemi, tak neustále prostě ty žížaly a další tvorečkové vynáší tu jemnozem na povrch. Tady jsou výsledky nebo pokus, jak ho zakládali naši studenti v Prostějově. Nazbírali žížalý trus, zvážili ho za vlhka, potom ho vysušili, zvážili ho znova za sucha. A tady už jsou výsledky, takže kolegyně a kolegové napočítali na metru čtverečním 33 žížalých hromádek. Pokud budeme předpokládat, že každá hromádka pochází od jedné žížaly, tak je to taková spíš nižší hustota těch žížal. Může být na tom metru čtverečních klidně i stovka nebo víc. A teď už se můžeme pustit trošičku do matematiky. Takže vlastně víme, že z metru čtverečního žížaly za týden
vynesli na povrch 10 gramů půdy, což se zdá poměrně málo. Ale pokud si tyhle výsledky z plochy 1 m² převedeme na hektar, tak už se dostaneme k docela zajímavým číslům. Tak vás poprosím, abyste si tuhletu slovní úlohu zkusili vypočítat a nazdíleli výsledek do chatu, nebo poslali nám ho do chatu, tyhle ty 4 čísla po sobě. Takže kolik žíželinců by to bylo na hektar, jaká by to byla hmotnost půdy, pokud uvažujeme vlastně stejnou intenzitu, jako byla tady na tom trávníku. A pokud si představíme, že ty žížaly tak pracují po většinu roku, nebo dáme jim na to alespoň půl roku, kdy 3 měsíce je třeba zima, mrzne a žížaly prostě nemají možnost aktivovat, jsou zalezlé, nebo naopak 3 měsíce je úplný sucho a žížaly zase nevylézají na povrch. Tak zkuste chvilku počítat a schválně, na jaká čísla se dostaneme. Tak krásný, čtu tady 330 tisíc žíželinců na hektar, super, 70 kilo půdy v suché podobě nebo ve vlhké podobě 100 kilogramů, čili metrák za týden, metrák hlíny, za mě je to slušný výkon. Další čísla taky odpovídají podle toho, jestli, tak tady je jedna odpověď, 33 tisíc žíželinců, 10 kilogramů, tam je potřeba se posunout ještě o 1/10 čárku. Máme to tady v gramech. Tak, děkuju. Tohleto slovní cvičení nebo slovní úlohu si potom můžete udělat s žáky, až budete mít vlastní výsledky. A jenom podotýkám, tohleto je vlastně spíš taková nižší hustota žížal. Mně vyšlo teda v tunách za rok, že při téhleté hustotě žížal by to bylo 2,4 tuny na hektar, pokud bychom je nechali pracovat vlastně půl roku, 6 měsíců. Takže docela slušný výkon, ale ty čísla můžou být i o řád vyšší, takže potom je to jako když zvrhnete na ten hektar prostě plný nákladák hlíny. Tak, pojďme pokračovat dál. Tak, třetí projekt se týká taky žíželinců a je zaměřený na fyzikální vlastnosti těch žíželých hromádek. De facto to je strašně zajímavý materiál. Víte, že vlastně ten žíželý trus je úplně asi nejúrodnější půda, jaká může být. S úspěchem se využívají vermikompostéry prostě pro produkci velice kvalitního humusu. A ty žížaly mají tu skvělou vlastnost, že oni se prostě prožírají půdou a v jejich trávicím traktu se naprosto dokonale promíchá organická hmota s hmotou minerální. A ta organická hmota je navíc ještě slepená spoustou vlastně slizovitých látek a podobně, takže krásně drží pohromadě a vytváří hrudkovitou strukturu. Tenhle ten projektík je zaměřený na vlastně fyzikální vlastnosti, kdy žáci můžou sledovat vlastně vododržnost, nasákavost, jak se vždycky si porovnají žíželinec s tou okolní půdou. Potom ho můžou vysušit a sledovat vlastně mechanickou pevnost ve srovnání zase s okolní půdou. A můžou třeba simulovat činnost větru, to je všechno v té textové podobě, kterou potom budete mít, pomocí třeba fénu. A vlastně jsou schopní si sami pomocí jednoduchých pokusů, který můžou si i modifikovat třeba sami, dojít vlastně k jedné důležité roli, že opravdu ty půdní živočichové v čele s žíželama velice účinně brání půdu před tou erozí. Půda není tolik odvívaná větrem, odolává mnohem lépe splavování, odolává i mnohem lépe mechanicky, když třeba po té půdě jezdí nějaká těžší technika, tak se mnohem méně zhutňuje.
Tak, opustíme žížaly a čtvrtý projekt je zaměřený na činnost půdních členovců. Vy jste v tom filmu viděli stínky, mnohonožky, svinule a další, které svojí činností vlastně mechanicky fragmentují rostlinný opad a produkují vlastně spoustu drobných granulek trusu. Bylo tam hezky na té kostce másla ukázané, jak ta fragmentace je důležitá pro to, aby bakterie a půdní houby mohly dál vlastně rozkládat tu organickou hmotu, mnohem výrazně se zvětší její povrch. Takže tady se podíváme na činnost stínek. Mám tady takový menší chov stínek, takže tady jsou vám dobře známé stínky. A to všechno, tyhle ty obdélníčky, co tady jsou, tak to je všechno vlastně stínčí trus. Opět teda velice kvalitní humus. Ty stínky jsme nechali požírat vlastně opadané listí. Tuším, že tady je zrovna nějaká jabloň. Tak, je to moc velký na tu lupu. Možná můžeme zkusit na kameru, jestli půjdeme. Jo, tak takhle krásně vlastně perforovaný list. A tohleto dokážou vlastně všichni detritofální členovci, prostě skeletujou listy. Možná to znáte třeba i z potoků v lese, kde takhle fungují, jestli můžu zase poprosit o obraz z mikroskopu, kde takhle fungují třeba blešivci. To je ukázaný hezky v tom filmu Petrova divočina, který jsem vám doporučoval, jak vlastně blešivci vytváří krásný teda jsou schopní krásně vyskeletovat listovou žilnatinu. Tak další jednoduchý projektík, nám to nabíhá, jsem nazval grohýbek kompostem. Řada škol má školní zahradu, kde má kompostér. Možná teď je to třeba podnět, abyste si ho pohřídili. Tohle je náš domácí kompostér, kde teda na tom odkrytém řezu vidíte vlastně vrstvu. Tam sypeme třeba podestílku od morčat, která je plná dřeva. Ale ty spodní vrstvy vlastně už jsou prakticky dokonale zpracovaný půdními členovci, půdními i kompostovými žížalami, které tam jsou. A když ten kompostér necháte vlastně ze spoda v kontaktu s půdou, tak se vám tam ty breberky velice brzo natáhnou. Je to úžasný zdroj materiálu a dají se tam demonstrovat zajímavé věci. Prosím, tohleto, tyhle ty vlákna, co visí dolů, tak jsou prostě kořeny ovocných stromů, který se do toho kompostu natáhnou. Je to prostě obrovská masa organické hmoty kvalitního humusu, takže prostě za rok vám do toho ty kořeny můžou narůst. Pojďme se podívat na breberky, které v tom kompostu můžete vidět, tak kromě žížal a stínek, jsou to třeba tyhle ty larvy zlatohlávků. V kompostu můžete často najít i zajímavější brouky, jako jsou třeba nosorožíci. A já vám je ukážu aspoň chviličku zase naživo. Tak, tady tyhle ty krásné ponravičky, to jsou teda úplně letošní maličké larvy. Pár týdnů staré larvy zlatohlávků. Vidíte, že ten zadeček je vlastně úplně nacpaný tím kompostem, lející organickou hmotou a jejich činností se vlastně ta mrtvá organická hmota mění na zase velice kvalitní humus. Ty zlatohlávci se potom dají i pozorovat při tom přelívání kompostu. Oni se kuklí do
vytváří si kukelní komůrky tvaru vajíček a na jaře se potom z nich líhnou zlatohlávci vyletujou. Pokud budete mít štěstí na to, že se vám v kompostu usídlí nosorožící kapucínci, tak máte postaráno a ještě mnohem zajímavější pozorování. Tak a postupujeme směrem k menším a menším breberkám. Teď se podíváme chvilku na půdní mezofaunu, což jsou živočichové, kteří obývají vlastně drobné prostůrky mezi hrudkami půdy. Především jsou to roztoči a chvostoskoci a další srovnatelně velká zvířátka, která mají třeba do 1 mm. Když ale zaostříme na ještě menší živočichy v půdě, jejich druhové bohatství si nezadá s tím nejlepším africkým safari. Svět půdních breberek je plný bytostí menších než 1 mm. K nejpočetnějším patří chvostoskoci. I v té nejobyčejnější lesní půdě jich žijí desítky druhů. Chvostoskoci dokážou díky zvláštní vidlici na konci zadečku skákat a taky docela rychle běhají. Osídlují proto čerstvě odumřelou organickou hmotu mezi prvními. Větší druhy žijí na povrchu půdy, v hrabance nebo v mechu. Jsou obvykle barevné, mívají dlouhá tykadla a na těle lesklé šupinky a chloupky. Hlouběji v půdě už zbarvení nemá moc smysl a velikost je spíše překážkou. Ty nejmenší bělavé půdní druhy měří jen kolem 0,2 mm. Mezi půdními roztoči je nejvíc pancířníků, jejich tělo chrání před vysycháním i útoky predátorů pevný pancíř z hroty a výrůstky. Trochu tak připomínají středověké obrněnce. Tento pancířník vypadá jako chodící hrudka půdy. S vlečky předchozích stádií s nalepenými zrničky půdy na zádech chrání před vysycháním i jako skvělá kamufláž. Samice si může na zádech nést vajíčka a potomstvo se tak vylíhne v místě, kde matka najde potravu. Hrudka na zádech ale obsahuje i spory hub, kterými si může třeba nově osídlený opat naočkovat. Na takhle vyrostlé zahrádce pak s velkou chutí hoduje. Tak a my se teď ukážeme, jak vlastně si tohleto půdní safari velice jednoduše udělat. Stačí nám k tomu tohleto jednoduché zařízení, které nese název Berlese Tulgrenův extraktor. Je pojmenovaný podle pánů, kteří se zabývali půdními živočichy a vynalezli ho. Stačí vám běžný kuchyňský cedník, nálevka, nějaký stojánek a sběrná nádobka, do které vám to safari padá. Já tady s úspěchem používám vlastně misku, do které jsem předtím nalil sádru, nechal jsem ji zatuhnout, ta sádra se nechá navlhčit a dobře drží vodu. Takže ty živočichy potom můžeme získat zaživa, oni nám neuschnou. Teď už teda mám vzorek, nebo předvádím to, jako kdybych to teprve zakládal, ale už tady mám prostě zvířátka napadaný. Nahoru na to sítko dáme vzorek půdy a necháme ho rozsychat. Pro zvýšení efektivity bychom si tady ještě mohli svítit klasickou žárovkou z nějaké stolní lampy. Jak to probíhá? Půda prosychá, vlastně osychá směrem z vrchu, zároveň tu půdu zahříváme, což těm breberkám je nepříjemný, takže oni začnou vlastně migrovat do hloubky té půdy a padají tou nálevkou vlastně do té sběrné nádobky a my je pak můžeme jednoduše
pozorovat. Všechny ty záběry, které jste viděli, tak byly vlastně, nebo ty zvířátka byly získané pomocí téhleté jednoduché metody, kdy ty záběry potom byly už z binokulární lupy, nebyl to teda pohled přímo do půdy. Tak děkuji za ukázku tady, nebo za záběr ze stolku. A teď se podíváme, co nám z té půdy vylezlo. Takže tak, já se pokusím najít nějaký zajímavý místo. A tak, jestli můžu poprosit o obrazovku, sdílení mojí plochy. Tak, a vidíme tu, asi byste odhadli, že jsou to půdní roztoči. Tady máme konkrétně několik druhů pancířníků. Vidíte, že je tam docela velký rozpětí velikostí. Já když se na tu misku podívám, tak vidím, jak kdyby tam lezlo něco velikosti menšího zrnka máku nebo prostě pohyblivé tečky. A skutečně těch druhů v té půdě můžou být desítky a desítky nebo i stovky. Tady máme, jestli můžu zase zpátky obraz. Jo, tak tady máme stonožku. Určitě všichni dobře poznáte. A kolem ní, tady třeba se hezky ukázali chvostoskoci. Takže tohleto, to trošku pomalejc ostří, tohleto kulatý zvěřátko s tykadlama, co tam běhá, tak je chvostoskok ze skupiny srostločlenek. A tadyhle ty pomalu lezoucí mátohy, to jsou všechno pancířníci. Zkusíme si ještě trošičku vyzvětšovat. Tak, oni ve skutečnosti lezou trošku rychleji, jenom ta kamera to nesnímá tak hbitě, protože je tam poměrně málo světla. Tak tady vidíme toho pancířníka, který ze sebe dělá hrudku půdy. Se pomocí vlastně hlíny se kamufluje a stává se naprosto nenápadným. Tak podíváme se, tohleto byly roztoči a další breberky s lesní hrabánky, konkrétně z bučiny. A teď se podíváme už ještě do toho našeho domácího kompostu. Tak, bleší cirkus, hemší se nám tady chvostoskoci. Zkusím vylepšit barvu pozadí. Jo. Tak, měli jsme tady i nějakýho štírka. Jo, pojď sem. Tak. Takže poprvé se nám z kompostu vyrojili štírci, bylo jich tam neskutečné množství. Tak tady jeden je, co ještě přežil, tak krasavec. Skutečně s obrovskýma klepetama. Já si myslím, že ty štírci velice rádi provozují forezy, to znamená, že se nechají nosit na nějakých větších mizech, třeba na mouchách. A tady ty štírci čekají na to, až se začnou líhnout mouchy a rozletí se dál do světa. Tak já si myslím, že jako ukázka safari v lesní hrabance a v kompostu by to stačilo a posuneme se zase kousek dál. Půda je zároveň i docela dobrý prostředí pro to, jak si ukázat činnost těch nejmenších půdních organismů, a to jsou bakterie a mikroskopické houby, takže my si je můžeme velice jednoduše nakultivovat na Petriho miskách s agarem. Myslím si, že není úplně nutný se bát toho, že budeme mít ve škole nesterilních
nesterilní podmínky, ten agar si můžete jednoduše uvařit v papiňáku a Petriho misky sterilní plastové se dají koupit v běžných chemických potřebách a pár takových atraktivnějších námětů. Já jsem teda účastníkům kurzu vždycky nechal, ať si prostě vymyslí svoji výzkumnou otázku a ať si zkusí udělat jednoduchý pokus sami. Tak tady jsem dělal, co mě napadlo, tak jednak jsem pustil stínku, nevím, jestli je to vidět, jo, výborně, kamera to hezky probíhá, zabírá, tady nám stínka běhala po misce a roznášela bakterie. Tady je ukázka stínčího trusu, zase to jsou ty tmavé tečky a z něj se krásně rozrůstají bakterie, takže vidíme, že ten stínčí trus je prostě zdrojem mikroorganismů pro další rozklad organické hmoty. Nebo můžeme na ten agar obtiskávat třeba takhle, tady je nějaké jehličí nebo listí. Tohle je na jiném médiu, to je agar vařený z ovesních vloček. Ten je speciálně pro houby, aby neobsahoval tolik takové množství živin jako ten bakteriologický agar, aby nám ty houby vlastně obstály v konkurenci bakterií. Tak zase na inkubaci nám stačí několik dní až týden. Je dobré to sledovat, jinak se nám může stát, že ty mikroorganismy porostou úplně souvisle celou Petriho misku. Tak a dostáváme se asi k nejatraktivnější skupině půdních organismů, který si dneska ukážeme, a to jsou želvušky. Konkrétně se podíváme na želvušky z polštáře mechu. Ten mech je odebraný ze střechy jedné budovy v areálu tady fakultní nemocnice u Karlova náměstí, jsem si po klávesnici. A vlastně možná si neuvědomíte, že ten polštář mechu, který roste na střeše, tak vlastně představuje základ, vlastně elementární základ půdy, takže vlastně ten mech nám je jako pionýrský organismus, nám vytváří takovou tu úplně prvotní půdu, která tam vzniká. My se teďka podíváme na to, co žije teda v mechových polštářích. Velice jednoduchá metoda extrakce, trošku na podobném principu, jako jsme extrahovali ty půdní roztoče, tak je tady ta Bermanova nálevka, kdy si vzorek mechu dáme na sítko. To sítko je ještě dobré vystlat jednou vrstvičkou vrstveného toaletního papíru, takže to si proto, aby nám tam tak si prostě toaletní papír si rozloupáte na tenký vrstvičky, vezmete si jednu vrstvu, vyložíte z ní čajové sítko, do něj dáte mech. Nálevka má ze spoda připojenou hadičku silikonovou, na konci té hadičky je připojená skumavka a celé to kompletně zalijeme vodou a želvušky začnou migrovat skrz ten toaletní papír, skrz to sítko a padají vlastně dolů krásně až do sběrné nádobky, kde se nám zahustí. Tahle ta extrakce je poměrně rychlá. Stačí, když to uděláte večer předem, před praktikem. Teď v letním období to probíhá obzvlášť rychle a trošičku, jak je teplo, tak hrozí, že zase v té vodě extrakční není dostatek vzduchu, tak ty želvušky potom mají tendenci umírat, tak je lepší to nechávat třeba kratší dobu, jenom několik hodin. A pokud byste vám nechtělo sestavovat s takovouhle byť jednoduchou aparaturou, tak i stačí si ten mech dát jenom do mističky, kapátkem si nabrat z něj vodu a nakapat na krycí sklíčko, na podložní sklíčko, pardon, a můžete sledovat.
Ta metoda pomocí Bermanovy nálevky je efektivnější v tom, že se vám tam krásně ty želvušky zahustí. Tak, my se teďka podíváme, co nám z toho mechu vylezlo. To jsou teda želvušky, které jsou získané pomocí té Bermanovy nálevky, kde v těch vzorcích potom jich může být opravdu, opravdu hodně. Tak tohle bude lepší. Tak a už tady vidíme ten typický neohravaný pohyb želvušek. Vidíte, že kráčí vlastně po čtyřech párech končetin. Ty končetiny jsou zakončené drápky. Utíkají nám ze záběru. Takže tohle je asi nejroztomilejší zvířátko, co v půdě můžeme vůbec potkat. Tady jsou ve velikém počtu. Želvušky, některé želvušky se živí tím, že vysávají rostlinné buňky z těch lístků mechu. Některé jsou dravé, takže se živí i dalšími želvuškami. Tady je vidět zajímavá věc. Tyhle ty kuličky v té želvušce to nejsou vajíčka, ale jsou to speciální buňky hemocyty, které vlastně mají funkci regenerace a imunitní funkci. Želvuška je jich úplně, úplně plná. Takže želvušky nám docela hezky zahrály. Jinak vy asi znáte ty historky o želvuškách, co všechno jsou schopné přežít, že přežili i let do vesmíru a podobně. Tak, tady máme dalšího živočicha, který je v mechu velice běžný. Už je teda Tohle se u těch zvířátek vyextrahovaných do vody stává, jakmile jim dojde kyslík, tak oni upadnou do stavu strnulosti. Takže tady máme hlístici. Slyšeli jste o želvuškách, že jsou schopní přežít prakticky všechno, včetně varu v alkoholu a podobně. Tak já bych se jenom nekochal a neskončil nám mezi tím webinář, tak budu muset želvušky bohužel opustit. A jenom teda ještě chviličku. Tady je krásně vidět, na ty nožičky zevnitř se upínají svaly. Takže ty vlákna, co tam prostě vedou, to jsou skutečně svaly. To je paráda. Tak. Ještě jednu věc vám ukážu. Velice jednoduchý. Velice jednoduchý, ne, ani experimentál pozorování. Zaměříme se teď na symbionty kořenů rostlin. Podíváme se na bakterie rodu Rhizobium. To jsou ty známé hlízkové bakterie, které se vyskytují u bobovitých rostlin. A já, když už mám připojený mikroskop, tak začnu rovnou preparátem. A pak si ukážeme, jak ten preparát vytvořit. Tak, jestli můžu poprosit o sdílení obrazovky. Tak, tady to, co vidíte, tak jsou hlízkové bakterie nabarvené metylenovou modří. Jsou to vlastně tyčinkovité bakterie, které můžeme z té hlízky bobovitých rostlin velice snadno získat. Možná to i studenti děláte. Stačí, když si vykopeme téměř jakoukoliv bobovitou rostlinu. Já tady mám konkrétně tadyhle tu tolici dětelovou, jestli můžu jenom o ukázku, ale jde to krásně s jetelem, nebo prostě s hrachem, s fazolem.
ale prakticky jakákoliv bobovitá rostlina, kterou vykopete na trávníku. A v kořenovém systému té rostliny najdete drobné hlízky, které mají většinou několik milimetrů. Já teď jenom přehodím obraz se zpátky na binokulární lupu. Je to dneska high-tech. Tak se omlouvám, že ta plynulost není úplně dokonalá. Tak oni mezi tím ty kořínky trošku proschly, ale tadyhle ty bambulky, a co jsou na těch kořínkách vidět, tak tady třeba uprostřed přímo, tak to je jedna z těch hlízek. Jo, jak jsem si to nechal suchý na stole, nebo nezalitý vodou, nezakrytý, tak se ta hlízka seschla. Ale stačí pinzetou tu hlízku odtrhnout, rozmačkat ji na podložním sklíčku, zakápnout metylenovou modří a přikryjete normálně sklíčkem, oni se velice snadno nabarví. Pokud byste neměli v laborce ve škole metylénovou modř, tak se dá koupit v akvaristických potřebách jako dezinfekce na rybičky. Tady trošičku reklama, teda nedovolená, ale prodává se jako preventín, nebo můžete použít kteroukoliv jinou dezinfekci na bázi metylénové modři. Má optimální koncentraci pro to barvení. A to bylo z mikroskopu všechno a my se přesuneme k druhému filmu, který jsme neuvidíme z něj teda už ukázky, budu o něm jenom povídat. Ten druhý film se jmenuje Nech půdu žít a je zaměřený vlastně na takovou praktickou aplikaci znalostí o půdě. Zase ten film představuje prostě ekologické problémy, které půdě způsobujeme naším hospodařením, ukazuje příčiny eroze, příčiny poklesu množství humusu a podobně. A já jsem s tím filmem zase v distanční výuce pracoval tak, že si ho studenti předem zhlídli, vyplnili si kvíz, ten máte zase k dispozici. A potom už jsme pracovali ve skupinách, tak studenti vytvářeli vlastně z těch informací z toho filmu desatero pro nějakého zemědělce, jak správně hospodařit s půdou. A zkusili si pro konkrétní území, může to být třeba vaše obec, kde bydlíte, nebo si vyberete nějakou modelovou obec na vlastně na digitálních mapách a už z té mapy se dá vyčíst spousta informací. Vy na těch digitálních mapách, třeba na mapách CZ, můžete si na ortofotomapě vidět, jak jsou rozložený detailně lesy, pole, remízky. Zase na té klasické turistické mapě můžete vidět relief a vlastně úkolem studentů bylo pro nějakou konkrétní obec zpracovat SWOT analýzu, to znamená analýzu silných a slabých stránek, příležitostí pro zlepšení a nějakých ohrožení. Je to teda jednoduchá metoda, jak s tím pracovat. A na základě té SWOT analýzy potom navrhli konkrétní opatření, jak zlepšit ochranu půdy. Takže navrhovali nejrůznější opatření, fungovalo to moc pěkně. A já vás zase poprosím už o poslední mentimetr dnešního semináře. Vypadá to, že ho možná ten webinář i stihneme. A to bude webinář. Bude se to lépe vyplňovat těm, kdo vlastně viděli ten film Nech půdu žít. Tak, už by vám měla nabíhat mentimetr a máte za úkol každý napsat 5 zásad trvalého udržitelného hospodaření s půdou. To, co vlastně
pomáhá udržovat půdu živou a trvale udržitelnou. Možná, jestli můžeme chvilinku to schovat, abyste neopisovali od sebe. A já zase teda moc děkuju za tu skvělou spolupráci, jak rychle reagujete, než se stihnu zorientovat, kterým okně vlastně jsem, tak vy už posíláte odpovědi, takže buď to jste zvyklí to dělat, anebo vám to prostě jde hrozně pěkně. Tak a už se nám tady tvoří krásný obrázek toho, co vlastně můžeme pro půdu udělat dobrého. Tak, já poprosím už, aby jsme to ukázali. Tak, jo, já jsem z toho vylez. Tak. Děkuji. Tak, vidím tady velkým tučným písmem střídání plodin, nechávat remísky, vytvářet remísky, střídat plodiny, zelené hnojení. Tam v tom filmu jsou krásně, je krásně ukázaný smysl, proč je dobré využívat takzvané meziplodiny, to znamená plodinu, kterou po sklizni hlavní úrody vyseju, nechám jí narůst a na podzimí zaorám, nesklízím jí. Takže vlastně hlavním motivem obou filmů je prostě nenechat půdu hladovět, to znamená dát půdním organismům dostatek potravy, půdním živočichům, tak rostlinných zbytků. V tom filmu je ukázaný jeden velice důležitý aspekt. V současné době je velice vlastně takový oblíbený trend využívat biomasu pro produkci energie. Biomasa se kvasí v bioplynkách, pálí se v elektrárnách. Takže teď je třeba velký problém, pokud potřebujete slámu, tak sehnat slámu pro dobytek a podobně, protože je o ní zájem a spaluje se v elektrárnách. Vlastně vzniká nám iluze, že využíváme trvalé udržitelné zdroje, něco, co jsme schopni vypěstovat, ale uvědomme si, že ta biomasa nám naroste díky tomu, že dodáváme do půdy velké množství hnojiv a my tu biomasu zpátky nevracíme. Degraduje nám půdní struktura, ubývá nám množství humusu, bakterie místo toho, aby trávily zbytky slámy nebo chlévskou mrvu, hnůj, tak se pouštějí do takzvaných železných zásob, což je vlastně trvalá zásoba humusu. Tak tyhle ty aspekty jsou v tom filmu ukázané velice pěkně. Viděli jste v něm nebo uvidíte příklady péče o krajinu, kdy po opětovném rozdělení velkých lánů půdy, opětovném zavedení remízků nebo třeba horizontálnímu rozdělení pole, které je na svahu, tak nám vzniká velice krásná krajina, která je zase plná života. Tak tohle je takový optimističtější závěr z tohletoho filmu. A lokálně se to určitě daří. Teď je otázka, co s tím uděláme celkově. Takže já se podívám ještě, co je tady za dělení menších ploch. Krásný. Tak, díky moc za spolupráci. Já tady jenom ukážu pár ukázek nebo jednu ukázku práce studentů, jak se s tím poradili. Už nenastane nutnost distanční výuky, ale my jsme vlastně s tím filmem pracovali, takže jsme byli připojeni na nějakou online platformu. Studenti pracovali ve skupinách, měli svoje paralelní skupiny a dostali zadání. Tady konkrétně dostali za úkol zpracování
SWOT analýzy péče o půdu pro Hustopeče, což je malé městečko mezi Brnem a Břeclaví. A tady už je to, co dokázali, tak tady se stavili to desatero udržitelného hospodaření a věřím, že by podobně pěkně to zvládli i vaši žáci. A tady už je konkrétně ta SWOT analýza silné stránky, tak studenti si briskně našli, že tady v té lokalitě se vyskytují černozemě velice kvalitní a dokázali, byli to zrovna studenti učitelství biologie, zeměpis, takže s těma mapama uměli pracovat velice pěkně. A potom další část, kterou tady ukazovat nebudu, tak byl vlastně, měli za úkol do těch leteckých map do snímků zakreslit návrhy opatření, takže tam navrhovali, kde udělat meze, kde udělat třeba vodní plochy, kde udělat nějakou další třeba, co přeměnit na pastvinu naopak, protože to byla půda třeba na svahu, kde hrozí velká eroze. Tak to je z těch mých námětů všechno. Bylo to takové letem světem. U toho druhého filmu jsme se tolik nezastavili a máme krátký zbytek času, který můžeme využít pro zodpovězení dotazů. Tak mě někam utek chat. Můžu jenom poprosit o radu, kde není ten chat. Jo, tady chat. A, výborně. Tak, pro jak staré žáky byla ta SWOT analýza? Tak tohle konkrétně byli naši studenti, magisterští studenti učitelství. Ale já jsem přesvědčený, že když necháte ty děti ukázat, teda shlédnout ten film, tak prostě vám de facto dojdou k tomu samému. Jenom to třeba nebude tak odborným jazykem. Takže věřím, že si s tím poradí, pokud budou mít dost času. Tak, když máme metylénovou modř v prášku na to barvení, jakou koncentraci si namíchat? Stačí vám koncentrace půl procentní až jednu desetinu procentní, zhruba v tomto poměru. Byly by prosím nějaké recepty na živné půdy, živné plotny, tak to je jedna z věcí, kterou vám připravím, pošlu vám potom ještě, nebo dám k dispozici návody na živné agary. Tam na ty bakterie se používá vlastně rozpis, vy si koupíte si agar, koupíte si bakteriologický bujon, na kterým se dají napěstovat, a postupujete podle návodu, ale na ty houby tam se dají úspěšně využívat agary třeba s ovesnými vločkami nebo s rozvařenými bramborami a podobně. Tak zvětšit snímání kamerou, tam se omlouvám, že jestli třeba nebylo takové rozlišení. Tak, jaké přiblížení zvětšení musí mít mikroskop? Tak to, co jsem ukazoval na té binokulární lupě, tak bylo zvětšení v řádu několika desítek, to znamená zhruba od 10 po třeba 30. Máme tady binokulární lupu, která má zoom, ale i ty běžné binolupy, třeba levnější, co se dají koupit, tak na to stačí. V nouzi by stačila i normální lupa na to, aby děti viděli. Ten mikroskop zase, tohle je vlastně kvalitní laboratorní mikroskop, ale mikroskop s vlastně objektivem 4, 10, 40 vám stačí, není potřeba imerzní objektiv. My jsme tady přenášeli digitální kamerou, která má USB výstup, ale pro záznam videa vlastně všechny děti mají smartfony. Dá se koupit za pár stovek takovýchhle adaptér, do kterého se dá uchytit smartphone. Vy si ho, ten adaptér, namontujete na
okulár mikroskopu a můžete obráceně, můžete natáčet video, můžete fotit. Je to šikovná věcička. S čím to trošku bojuje, jak jsou ty smartphony chytřejší a chytřejší a mají víc a víc fotoaparátů. Prostě dneska, když máte smartphone s jedním foťákem, tak nejste in, tak s tím si to potom poradí hůř. Je prostě ten foťák neví, kam se má dívat, ale dají se s tou udělat velice kvalitní videa. Nebo potom můžete použít nějaký jednodušší kompakt, třeba kompaktní fotoaparát. Tak. No, poradíte prosím, jakým mikroskopem a lupou lze tak krásně pozorovat jako ve filmu. V tom filmu to byl mikroskop, na kterém byla namontovaná digitální zrcadlovka s nějakým slušným snímáním obrazu. Já si nebudu říkat konkrétní značky, ale potom, kdybyste potřebovali třeba poradit nějaký vhodný typ mikroskopu, tak dám tipy. V prezentaci na mě máte kontakt, ale nechci teď doporučovat konkrétní značky. Tak, já jenom ještě nechám prostor, jestli máte někdo nějaký dotaz. Tady pan kolega už nasdílel ty materiály ke stažení. Dodám do nich ještě ty návody na ty média. Tak, doporučil byste nějakou literaturu k odborné přípravě na tato biologická cvičení a zároveň zaměřenou na metodiku výuky biologie. Tak, na metodiky výuky biologie mě teď aktuálně nic nenapadá, ale vytáhnu jednu pěknou knížku z tašky, poprosím záběr na kameru. Je to od stejného autora, který natočil film a účinkoval v něm, to je ten český David Attenborough, Ladislav Miko, tak v nakladatelství Lipka mu vyšla tahle ta pěkná knížka Život v půdě, která je bohatě ilustrovaná. Je tady přiměřené množství teorie, výsledky výzkumu a metodika, tady konkrétně vidíme třeba půdní sondy, takže jmenuje se to Život v půdě, příručka pro začínající půdní biologii. Vřele doporučuji, dá se podle toho částečně i určovat jako podle atlasu. Jinak, jestli si můžu udělat malou reklamu, tak my na katedře děláme i prezenční semináře zaměřené na metodiku třeba praktické výuky biologie. Když si najdete na stránky naší katedry, tak se tam brzy objeví nabídka kurzů pro vlastně zimní semestr. Já bych vám chtěl moc poděkovat za vaši účast. Neviděl jsem vás naživo, ale věřím, že se vám ten seminář líbil. A moc děkuju i kolegům z týmu, který mě tady podpořili, z týmu SIPO. A vlastně dělali mi tady servis tři pánové, kteří mě snímali z různých kamer. Byla to strašně jako příjemná spolupráce a moc díky. A přeju vám hezký prázdniny a doufám, že si mě SIPO třeba někdy objedná na nějaké další webináře.